Takže ahoj lidi, já vám tady při takhle večerním videu jenom chtěla říct, že budu natáčet dál, jenom jsem teďka moc na to neměla čas, ale budu natáčet samozřejmě a chtěla jsem jenom říct, že budu hrozně ráda, když mi dáte odběr, nebo když mi dáte like a nebudou to žádný dislikey a tak já si vezmu křesílka, abych se mohla sednout. Takže budu fakt moc ráda, když to bude takhle. Takže to bude asi všechno k tomuhle videu a tak, a Dory říká čauky!